Tak hrajou dlouho pospolu, nemají tam moc změn. Pár doplně mají tu jasnou osu hráčů prostě přes toho Čagiho a šlape jim to, no, diváci tady ženou, baví je to, po tolika letech jsou festaveze, takže hrajou dobře, jako nepříjemný soupeř. Takhle jsme si to řekli a nakonec to tam tečilo i do víkendu, no, já bych to asi nedal, takhle já jsem to nějak nezvedl, ale jsme hrozně rádi, zrovna body důležitý, prostě s tou hlavou takhle vyhrávat ty zájemné zápasy a jsme rádi, vydrželi jsme si to tady, ten, nevím, ten první gol, jak jsme dostali, to brustí, jako to, nevím, jestli měl platit, ale fakt jsme rádi za dva body. Já jsem hlavně měl asi, že udělám něco jiného, pak jsem to změnil, takže já jsem hlavně začal na jezdy, jak jsem taky jenom mrknul na trenéra, že chci jet, takže jsem rád, že jsem dal, protože minule jsem nedal a už bych příště asi nejel, takže jsem rád určitě. Jsme vlastně prohrávali, jak jsme si řekli, že budeme víc napadat, protože jsme vlastně potřebovali dát gól a měli jsme tam šance. Jsme rádi, bylo to vlastně šťastný gól, že jo, ale bylo to domluvený, jak jsme to také chtěli udělat, takže nevěděli jsme o tom, že jsou nějaký silný, prostě chtěli jsme tři body, no, máme nějaký cíl v kabině stanovený, takže kolik máme udělat bodů, takže si jdem zatím. Tak ono, jako samozřejmě je to důležité, že jsme tady v Evropě přeskočili, ale musíme hrabat dál, získávat ty body, protože jako sezóna nekončí a chceme se dostat do té desítky. Jsem právě koukal, že jich přijel hodně moc, byli si ještě dost, i jako samozřejmě je to tady těžký, že tady půlka stadionu, tady řve Dukla, ale dobře, jsme rádi, že přijeli a vyhráli, že jsme i vyhráli.